Tak. Ahojte, já vás taky zdravím, chtěl jsem se zeptat. Hlavně, co potřebuju. Hlavně jenom pomoc a potřebuju práci. Potřebuju práci. Stavím baráky. A není problém. A moje přítelkyně taky, uklízečka. Jako my se z toho dostaneme. Jsme bezdomovci. No má, to řeknu do očí, od srdce. A potřebuju pomoc lidi. Bezdomovce. Jako jsme bezdomovci, holobytě bydlíme. Holobyto. Ale co máme se rádi? A žijeme. A nedrogujeme. Když už, tak nikdy si dáme ten alkohol. Ale podívejte, prezident náš, ten bez alkoholu žít nebude. Ale my si ho dáme jednou, třeba za dva, za týden, ten alkohol, že protože my se radši najíme. My si radši vážíme to jídlo. A už živě, fakt. Jo, lásko. Pojď sem, ať tě nekousne. To je můj stápor, ona kouří. Je to živě. Mimi. On kecá.